Signatář Charty 77, novinář, publicista, spisovatel a dramatik Ivan Binar převzal od primátora města Plzně Martina Zrzaveckého cenu 1. června. Prestižní ocenění udělované městem Plzní. Právě se mi z vašich rukou dostalo velké a nečekané pocty. Velice vám děkuji. Cenu 1. června město Plzeň uděluje od roku 1993, a to za významný přínos k objasnění a prosazení principu demokracie, svobody a spravedlnosti a za důslednou obhajobu lidských práv a svobod prostřednictvím tisku, rozhlasu a televize. Může být udělena i za dlouholetou publicistickou činnost i jednotlivé práce, které zvlášť významně přispěly k pochopení nebo prosazení principu demokratického právního státu. Mám z ní velikou radost, protože jsem něco takového vůbec nečekal a nejsem na to zvyklý. Ivan Binar byl odsouzen do vězení za to, že v roce 1970 hrál a zpíval písně v muzikálu Syn pluku a tak se měl dopustit takzvaného pobuřování. V letech normalizace to byl trestný čin a právě odpor proti takovým absurdnostem přivedl Ivana Binara k podpisu Charty 77 a nakonec i k místu redaktora Svobodné Evropy. Jak byste krátce charakterizoval to období těch 60. 70. let, když zavzpomínáte? Bylo to naše mládí, takže 60. léta byla krásná a 70. byla dosti hnusná, protože jsme byli okupovanou zemí a v okupované zemi se nežije zrovna nejlíp. Bojoval za svobodu. A to je právě ten smysl, proč je udělována cena 1. června, že se odkazuje na rok 53, kdy Plzeňané povstali proti tehdy totalitnímu režimu. Dílo Ivana Binara z roku 2013, Jen šmouha po nebi, bylo nominováno na cenu Magnesia Litera. V těchto dnech mu vychází absurdní román Pecková jáma. Když vzpomenete na dobu totalitarismu, dnes máme demokracii, nicméně Evropu zmítají úplně jiné vlny. Jak na to hledíte? No je to špatné, ale pořád je to lepší, než když byl svět rozdělený na dvě půlky, na ten západ, který byl pro nás vlastně nedostižný, a na ten východ, který byl totalitární. V minulosti byly Ivanu Binarovi uděleny ceny Václava Bendy a cena Jaromíra Šavrdy. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.